Po únorové prezentaci Prachatic v bratislavském Pálfyho paláci jsem byl tentokrát požádán, abych s kamerou doprovázel vedení města na další zahraniční akci, tentokrát ve Vídni. Den D se uskutečnil 1. prosince loňského roku, roku 2016, a jednalo se především o představení a prezentaci knihy o Prachaticích. Ta byla tentokrát doplněna, jak jinak, výstavou výtvarných prací z mezinárodních workshopů Salve. Instalace obrazů v prostorách velvyslanectví České republiky ve Vídni se ujal jako obvykle v předešlých případech radní Václav Kuneš za asistence vedoucí odboru kultury, školství a cestovního ruchu Jiřiny Doliškové. Z poměrně málo útulného prostoru jedné z místností velvyslanectví se po několika hodinách, jak ostatně můžete vidět, stal prostor nejen prezentující naše město, ale také prostor plný barev, invence a nápadu. Zasloužili se o to výše jmenovaní a především umělci z mnoha zemí Evropy. Tématem výtvarných prací, jako i prachatických workshopů, byly vám všem známé osobnosti svatý Jan Nepomuk Neumann a mistr Jan Hus. Oficiální zahájení výstavy a také prezentace knihy o Prachaticích proběhlo v reprezentativních prostorách Českého velvyslanectví ve Vídni. V čele výjimečných prostor se vyjímala velká fotografie Prachatic, promítaná na plátno. Po úvodním vystoupení velvyslance se ujal slova starosta Martin Malý, který v poměrně obsáhlé řeči s následným překladem představil historii i současnost našeho města a pochlubil se tím, čím se chlubit můžeme. Nezapomněl připomenout péči o památky, celostátní i krajská ocenění, krásu přírody i polohu Prachatic v podhůří Šumavy, investice, kulturní a společenské dění ve městě, zájmové organizace a spolky, sociální oblast, ale i malou nezaměstnanost. Zazněla i méně příjemná témata, například malá porodnost v regionu a také malý zájem vysokoškolských studentů k návratu do rodného města po ukončení studií. Velkému zájmu se těšilo a následným potleskem bylo oceněno i několik hudebních vstupů klarinetového kvarteta Prachatice, které pod vedením Jana Hovorky již pravidelně tyto reprezentativní akce města svým hudebním kumštem doprovází. Jak můžete ostatně vidět, vernisáž této prezentace našeho města ve Vídni navštívil slušný počet zájemců z řad Vídeňáků. První a také poslední řady posluchačů však patřil Prachatičákům. První řada radním Haně Mrázové, Vladimíru Langovi a Václavu Kunešovi. Do poslední řady se svorně usadili oba zkušení šoféři, pan Vlachinský s panem Tvrdkem. Nesmím zapomenout na řečnické vystoupení obou umělců, Víta Vavřince Pavlíka, který zastupoval jihočeské umělce, a Huberta Hubra za spřátelené německé výtvarníky. V druhé polovině prezentace našeho města v krásném prostředí vídeňského velvyslanectví si vzala slovo paní Dolišková a prostřednictvím fotografií na plátně doplnila obraz našeho města v celé jeho kráse. Závěr patřil předání dárků zástupců velvyslanectví a paní překladatelce a samozřejmě úplná tečka k tradičnímu rautu. Pro zajímavost podávaly se české, prachatické a volhavské pochutiny a také moravské bílé víno. Je to asi logické, vždyť ačkoliv v Rakousku, byli jsme na domácí půdě českého velvyslanectví.